Tak, sedím si u řeky. Pejsci už jsou vykoupaní. Lovniště zatím existuje. A tenhle nůž prý mám naostřit. No, prý je to český výrobek, který má sloužit jako alternativa k samopalům Bren. Takže prý to jde předělat na puškový uchyt. Ale jinak je to teda macek. Jestli tohle vojáci chtějí, tak je to jejich věc, že? Co já do toho mám co mluvit. Je to prostě macek, který asi snese docela hodně, je to kus železa, dobře pětka. A je to typicky vojenský vybrus. Prostě kopyto. Takže ještě vůbec nevím, co s tím udělám, jak to naostřím, aby to nebylo vyloženě hnusné, protože ono to na upižlání stačí. A pokud si s tím chcete prasit, tak ti výrobci to prostě dělají takhle, úmyslně to tak dělají. To je prostě záměr, když se předpokládá, že voják se k tomu bude chovat nešetrně. Jako to prase. Nebo jako kraken. Jo, je to přesně o tom, že pro vojáka je všechno spotřebka. A je úplně jedno, jestli je to nůž, tank, letadlo, je to jenom spotřebka. Jo, prostě neplatí to ze své kapsy, nafasují to, no s tím fasováním já vím, já ty stezky sem tam zaznamenám. Nic není, všechno je problém, jo, slyšel jsem. Ale z principu, když je voják poslán do akce, tak všechno, co má na sobě, vyzbroj, vystroj, je jen spotřebka ke splnění úkolu. I ten samotný voják je spotřebka a nepočítá se moc s tím, že se vrátí. Takže proč by se mělo šetřit nějak na materiálu? Já tu mentalitu chápu. Je to jejich volba, jejich svět, nemusím tomu úplně rozumět a prostě existují mezi náma. Prý 10% lidí jsou válečníci. No, takže uvidím, jak to dopadne.